なっちゃうやっと。A máme tady první místo a na prvním flagu se umístil Viktor Šindelář, největší stál. Zlatá medaile. Zlatá medaile. Přímo z Ameriky. Největší pozor. Šindy jsem. Za ten červený schod, ať je to férový, já to hodím takhle jako, jak bych to řekl, lineárně. 3, 2, 1, tu máš! Jo! Nechceme žádný mrtvoly. Vydraž to, vydraž to. Budeme dražit, kontest breakdanců. Kdo se odváží zabrejkovat? Sašo! První breakdance, nic moc. Jo! Break! Získal! Měl odvahu, kámo, tak co? Ještě je tady jedna nálepka, když ne.